A nyní krátké zprávy. Obvodní rada v Praze 8 na své schůzi ze dne 14. února 1995 mimo jiné schválila pořadníky žadatelů o pronájem obecního bytu v obytných domech svěřených městské části Praha 8 či ve vlastnictví magistrátu hlavního města Prahy a pořadník pro poskytnutí bytových náhrad nebo náhradního ubytování sestavené ke dni 31.12.1994. Obvodní rada vzala na vědomí usnesení vlády České republiky z 16. února 1994 číslo 89, kterým bylo foniatrické oddělení a stacionář pro děti s poruchami hlasu, řeči a vadami sluchu ILF a Prahy 8 se sídlem Řešovská číslo popisné 491/10 Praha 8 Bohnice vybráno k privatizaci formou přímého prodeje. Ten byl realizován uzavřením kupní smlouvy mezi Fondem národního majetku České republiky a určeným kupcem Medical Hilt.com, společnost s ručením omezením, ke dní 1. ledna 1995. Také schválila uvolnění finančních prostředků z částí výnosu regresních náhrad za rok 1994 a jejich poskytnutí jako příspěvek na úpravu prostorů v objektu Primátorská, číslo popisné 325/20, ve výši 140 503 korun pro sdružení ambulantních zdravotnických zařízení v Praze 8 a úpravu prostorů stacionáře v objektu Třeboradická, číslo popisné 1110, ve výši 100 000 korun pro strabologii, ambulanci a oddělení pro šilhavé a tupozraké v Praze 8. A nakonec souhlasila s kontrolní zprávou o tvorbě doplňkových příjmů městské části Praha 8 za rok 1994 a uložila předložit jich k projednání obvodnímu zastupitelstvu v Praze 8 dne 1. dubna 1995. Starosta městské části Praha 8 svolává na sobotu 1. dubna 1995 od 9 hodin veřejné zasedání obvodního zastupitelstva pro Prahu 8. Jednání se bude konat v tzv. Bílém domě v Zenklově ulici číslo 43. Od 13. března bude pro veřejnost otevřena nová obvodní knihovna v Praze 8 Karlíně, Šaldově ulici číslo 7. Otevírací doba bude stejně jako v ostatních knihovnách. Pondělí, středa a čtvrtek od 12 do půl sedmé, v úterý a v pátek od 9 do 15 hodin. Ve dnech 25. března až 7. dubna 1995 budou prováděny v Praze odečty plynoměrů v domácnostech. Data a hodiny odečtů budou včas vyvěšeny v domech. Pracovníci, kteří budou odečty vykonávat, na požádání předloží oprávnění k této činnosti. Občané, kteří nebudou v avizovanou dobu přítomni, naleznou ve svých schránkách kartu, kterou vyplní, opatří známkou a poté odešlou na adresu Pražské plynárenské akciové společnosti. Pražská plynárenská akciová společnost žádá občany, aby ve vlastním zájmu umožnili přístup k plynoměrům a tak si zabezpečili bezproblémový průběh vyúčtování spotřeby plynu. Smíšená organizace Sdružení zdravotně postižených v České republice se sídlem v Praze 8 organizuje pro své členy a jejich rodinné příslušníky zájezdy. Odjezdy všech zájezdů jsou ze sídliště Ďáblice od Věžáku v Tausigově ulici. Prodej jízdenek je vždy ve středu od 13 hodin 15 minut do 15 hodin 30 minut ve středisko v Čumpelíkově ulici číslo popisné 1010 vchod z ulice Březiněvské. Zájemci mohou učinit i předběžnou objednávku na telefonním čísle 887 684 od 18 do 19 hodin. Chcete-li udělat vše proto, aby v případě krádeže byla naděje nalézt vaše jízdní kolo, dejte si ho zaregistrovat u městské policie. Od 1. března tak můžete učinit i v obvodní služebně městské policie v Praze 8, Bešťáková 5 a to každý čtvrtek od 8 do 20 hodin. Zde vyplníte přihlášku, v níž potvrdíte, že dobrovolně poskytnuté údaje jsou správné, dále získáte samolepku, že vaše kole je evidováno městskou policií a v případě, že nemáte na kole uvedeno výrobní číslo, bude vám na ně elektrickou jehlou vyznačeno evidenční číslo městské policie. Tato služba je prováděna zdarma. Pražská informační služba oznamuje, že známé telefonní číslo všeobecných informací 54 44 44 se mění na trojčíslé 187. Po dobu asi 3 měsíců budou informace poskytovány na obou číslech. Tazetelům jsou zde poskytovány informace z oblasti kultury, památek Prahy i České republiky, adresy pražských firem, orientace po Praze a cestovního ruchu, obchodu, služeb a další informace encyklopedického charakteru, obsáhlejší dotazy, soubory, rešerže a podobně. Je možné objednat na adrese
Pražská informační služba, Betlémské náměstí 2, 116-98, Praha 1, telefon 260105, fax 2421-1989. Na základě místního šetření odboru dopravně inženýrského a energetiky obvodního úřadu v Praze 8 z podnětu občanů Kobylis bylo dohodnuto zřídit v ulici Horňátecké směrem do centra na středovém pásu zastávku Mirovická. Bude sloužit pro autobusovou linku městské hromadné dopravy číslo 175. Zřízena je na zkušební dobu 2 až 3 měsíců. Během této doby zajistí ROPID průzkum využití zastávky a na základě jeho výsledků bude určeno, zda zastávka bude ponechána, upravený její charakter nebo bude zrušena. 27. února zahájila akciová společnost Saska novou hru s názvem Stop Milion. Do této hry nelze vstoupit obvyklým způsobem, tedy vsadit s prostřednictvím sázenky. Hra je takzvaná propagační a tak může vyhrát kdokoliv. Pod dozorem notáře se každý týden vylosuje jméno obce, den a přesný čas. V tuto dobu pak první vozidlo, které projede stanoveným bodem, uvidí nápis Stop Milion a zastaví-li, má šanci na výhru. Tu však dostane jen tehdy, bude-li mít u sebe tiket na jednu z her Sasky, pak je milion jeho. Případně se rozdělí mezi všechny osoby ve voze, které mají právo na výhru. Bez tiketu čeká jen se na útěchy 1000 korun. Jen pro úplnost uvádíme, že vyhrát může jen plnoletý občan České republiky. Okolo 10. března se na obvyklých distribučních místech objeví osmička. Tentokrát přináší o 2 strany víc. Ty jsou věnovány inzerci, ze zajímavých zpráv o zpráviček vybíráme. Povídání o nebezpečí návykových látek s doktorem Karlem Nešporem nebo pozvání na koncerty v Libenském zámku a také blok zpráv městské policie hlavního města Prahy a mnoho dalšího. Novela vyhlášky o správních poplatcích za vydání nového občanského průkazu přinesla některé změny ve spoplatnění. Při ztrátě, poškození, zničení, ale i odcizení je poplatek stanoven na 150 korun a tato částka může být výjimečně i zvýšena. Výměna platného průkazu za nový přijde na 100 korun, dopsání změny na 25 korun. Zdarma dostanete první občanský průkaz a také bez poplatku zapíší zákonné změny, to je třeba sňatek nebo rozvod. Zoborožec kaferský, který původně pochází z Afriky, je největším chovatelským úspěchem pražské zoo v soutěži o odchovek roku 1994. Je to vůbec poprvé, kdy odchov tohoto tvora byl zaznamenán nejen v České republice, ale v celé Evropě. Také druhé oceněné zvíře, hrabáč kapský, původně pochází z Afriky a odchovala ho pražská zoo. Třetí místo získala jihlavská zoo a její kočka krátkouchá, jejímž domovem je Asie. V soutěži, kterou pořádala nadace Česká zoo, byla zvířata posuzována z hlediska chovatelské cennosti. Nehodnotila se tedy jejich krása nebo oblíbenost u návštěvníků. Dne 24. prosince 1994 byl nalezen ve svém bytě v Praze 8 v ulici Kestírce číslo 13 44-letý zavražděný svatopluk Eř. Dosavadním šetřením bylo zjištěno, že poškozený byl naposledy viděn dne 18. listopadu 1994 v restauraci Na Růžku v Praze 8 ve společnosti dalších osob. Kriminalisté zprávy hlavního města Prahy žádají všechny spoluobčany, aby veškeré informace jak k osobě zavražděného, tak jeho známým nebo k pohybu svatopluka Eř oznámili na telefonní číslo 61 18 51 64 nebo 61 18 55 10 a nebo na známou linku 158. Několik minut před 2. hodinou se v noci vloupal do prodejny zádruhy neznámý zloděj. Policisté přijeli sice včas, ale již předtím zloděje co si vyrušilo. Na místě v chodbě totiž v domu v Peckově ulici zanechal zboží a při útěku odhodil i vypáčenou příruční pokladnu. Provoz v Čimické ulici zablokoval ve čtvrtek večer řidič Formana, když se s autem začal na vozovce otáčet. Ani po příjezdu strážníků nechtěl vůz opustit. Pro podezření z podnapilosti byl posléze převezen na oddělení policie České republiky. V neděli 26. února se stalo jen 5 případů, kdy zasahovali hasiči. Jeden ze 4 hořících kontejnerů jste mohli vidět ve Zhořelecké ulici v Praze 8 pár minut před 16. hodinou. A to byla poslední zpráva, já vám děkuji za pozornost.